Olomoucký sloup Nejsvětější Trojice je jednou ze 12 českých památek zapsaných na seznamu světového dědictví UNESCO. Je unikátní svou výškou 35 metrů a bohatou výzdobou. Nese 18 soch světců, 12 figurin světlonošů a 12 reliefů apoštolů. Jde o jediný sloup, který má uvnitř kapli. Jeho autorem je olomoucký kameník a architekt Václav Render. Prohlásil, že postaví sloup, který svou výškou a nádherou nebude mít rovného v žádném městě. A to se také splnilo. Věhlasné dílo ovšem zpočátku olomoučtí radní nechtěli, až Render navrhl, že ho zbuduje na své náklady. Sloup se stavěl téměř 40 let, jeho dokončení roku 1754 se už Render nedožil, na dostavbu ale odkázal své jmění. Sloup Nejsvětější Trojice je vrcholným dílem olomouckých sochařů a řemeslníků. Jeho vysvěcení se osobně zúčastnila císařovna Marie Terezie s manželem Františkem I. Štěpánem Lotrinským. Svým pojetím je koncipován jako sloup vítězný na oslavu patronů země, olomouckých kostelů i svatých, kteří nějak souviseli s městem. Kuriozitou je, že ve společnosti svědců je i Jan Sarkandr, který v té době ještě svatým nebyl. Církev ale jeho sochu povolila, protože ho lidé jako mučedníka velmi uctívali. Už za 4 roky po dokončení mohl být tento barokní skvost zničen. Při obléhání Olomouce se na něj zastřelovali pruští dělostřelci. Radní vyslali parlamentáře. Pruský generál dal nakonec pootočit děla a budoucí světová památka byla ušetřena. Dodnes to připomíná pozlacená dělová koule v horní části sloupu Nejsvětější Trojice. A teď už pro vás máme diváckou soutěž o zajímavé ceny, které věnoval Olomoucký kraj. Jméno výherce z minulého dílu vidíte na obrazovce. Soutěžní otázka zní, ve kterém roce byl dokončen Olomoucký sloup Nejsvětější Trojice. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do pátku 23. září. Jméno výherce uvedeme v příštím dílu a nezapomeňte, je tady v kraji krásně.